jsme pochvalu za ten referát o veverkách. Věděl jsi třeba, že veverka obecná žije od Portugalska až po Kamčatku? Paní učitelka nás vzala do parku a měli jsme za úkol nějakou veverku vyfotit. Bylo to strašně dobrodružný. Veverky jsou totiž hrozně plachý. Jak k ním přijdeš moc blízko, hned se leknou a utečou. Ale nakonec se mi to podařilo. Když jsme se vrátili do školy, paní učitelka nám vykládala, jak veverky žijou. Našli jsme si o nich na internetu spoustu zajímavých informací. S Kubou jsme byli domluveni, že uděláme prezentaci. Poslal jsem ji na interaktivní tabuli a ukázal ji celý třídě. Měl jsem tam plno fotek, co veverky žerou a tak. Spolužáci si pak prezentaci stáhli do tabletu a poslali jsme ji i Filipovi. On je totiž doma s angínou. Nakonec nám všichni začali posílat na tabuli to, co je o veverkách napadlo. Málem jsme to s Kubou nestíhali třídit. Představ si, že se zapojili úplně všichni. S interaktivní tabulí a tablety to byla hračka. Je to prostě super, když je škola zábava. Více informací najdete na www.spravnaškola.cz.